Hello there, rehersors, dámy a a vítám vás u Minecraftu. Není to obyčejný Minecraft. Jak vám podle názvu mohlo dojít, tak jedná se o pozvánku na takový projekt, který jsem dělal docela dost dlouho a chci v něm pokračovat. Je to... Vzpomínáte si na ten náš vanilový server, který vznikl po videu, jak funguje Minecraft na Windows 11? No, tak tohle je on. V nejnovějším kabátku byl uzamčen celou dobu a byly na tom provedeny práce. A byl kvůli tomu vytvořen falešný projekt, abyste mysleli, abyste nevěděli, co se děje. Takže toto je Heresycraft. Ano, pojmenoval jsem to podle Heres, podle sebe. Ano, je to Heresycraft, tam na to nahoře máte. Pardon. Tady máte teďka v dole IP adresu. Je to na verzi 1.17.1. To za prvý. Ale za druhé se jedná o něco speciálního. Já teďka na chvilku vyjmu obrazovku. Protože nechci vidět, abyste viděli moje heslo. Protože jsou takový lidi, co by se dokázali na mě napojit. Ano, je tady login. Tak. A vítejte. Já vám vytnu ten text dole. Já jsem menší lagy, protože se načítají celý textury, všechno. Tak, jak můžete vidět, tak na boku se nachází tabulka My Server, jméno hráče, ping a čas. To stejné, když zmáčknete tab. Na tom se ještě pracuje. O to tady mám techniky. Což další věc, hledám techniky, helpry, adminy. Jo, pokud chcete mě podpořit a chcete mě podpořit moji tvorbu, dojděte sem na můj server a na náš Discord, který je v popisku videa. Ano, je tam kontrola, a kde je kompletní Discord Heresycraftu. Což, tam jsou nábory, jsou tam pravidla. A ten Discord je důležitý, je v podstatě povinný. What the fuck? Jo, tohle se musím nějak zvolit. Ten Discord je v podstatě povinný pro hraní. Tady, kde jsem teďka, tak jsou parcely. To jsou parcely, které si budete moct koupit. Kde si budete moct koupit a mají tady hrát na nich, jakoby ne stavět. V podstatě, jo, můžete tady stavět, ale pouze obchody. Ano. Tady tahleta parcely budou fungovat jako místa, kde vy budete mít svůj obchůdek a budete moct díky tomu v podstatě si vydělávat peníze. Které zatím nejsou peníze, ale jsou emeraldy, protože plugin na peníze nám zlobí. Ale teďka se vám jdu ukázat, je taková jedna specialita. Máme tady takový jeden speciální plugin. Ten plugin se jmenuje FreeRPG. A vy, kdybyste se chtěli do toho menu dostat, musíte napsat FR, GPG. Tak. Tady potom taková informace. Kliknete sem na to, budete to mít v angličtině, jo? Budete to mít v angličtině, takže já ji zapnu. Tak. Budete mít takhle v angličtině. Dáte configuration a tady dáte čeština. Dáte zapnuto. Máte to česky. Toto je menu, kde si můžete vylepšovat své staty. Jo? Je tady enchantování, kraftění, alchymie, pohyb, opravování, mistrovství seker, což je bojování se sekerou, armory, vylepšování, mistrovství mečů, crossing zvířat, což znamená, že budete množit zvířata, rukostřelba, rybaření, zemědělství, těžba, dřevorubectví, kopání. A tady globální přehled. Tady jsou vaše XPčka a váš level. Já mám tady všechno už vyexpené. Už tady na tom dělám nějakou delší dobu. Já jsem dát pryč ten banner, něco se jde. A díky tomu máte třeba dostanete lepší staminu při souboji a takovéhle věci. Je tam toho dost. Ale tady je teďka můj dům. Ale já vám tady chci ukázat jednu takovou zajímavou věc. Jsou tady speciální zbraně.
Třeba je tady diamantový štít. Nebo korupsový blade. Reverzní look. Burst crossbow, která funguje. Repeating crossbow, která je z toho, která je z toho, kurde. Co nadává? Z redstone. No, a ty meče jsou úžasný v tom, že vypadají pěkně a mají speciální ability. Třeba tady ten Chorus Blade. Když máte správné tlačítko, tak vás teleportne. Tady máte reverzní lukry. Extrémně rychlý na natahování. Máte tady Burst Crossbow, který střílí sice blbě, ale měla by střílet automatem, ale nestřílí. To jsem koukal na videa, nevím jak se googla. Repeat v crossbow, která vidíte ten redstone, takže to dá masivní damage. Tady zkušme králíkovi. Jo, tady nahoře vidíte. Někomu to funguje, někomu není, na to pozor. Ukazatelé HPček. Další věc, co vám doporučuji, je hrát ten Minecraft s Forgem. Proč? Protože je minimapa. Toto je svět. Je krásný. Tohle není ono. Ten svět je krásný. Protože je datapackovej. Ano, je tady asi 17-20 datapacků. Pardon, teďka. Tyhle ta tabulka už nesadá. Já se nějak snažím dát vydávat hvězdu. Co jsem to chtěl? Jo. Že... Další zajímavosti, co jsou ty data, co jsou ty datapacky. Tak jsou tady datapacky na generaci světa, jsou tady datapacky na více animáků, právě tady na ty vesnice, že takhle bude vypadat každá vesnice, že budou velký, bude se tady ochovat. Ten spawn neřeš, tohle je spawn, tady ten jsme stavili včera. No takhle bude vypadat vesnice, třeba tady máte kováře, tady máte dalšího kováře, tady máte glowsku nějaký. Jo, třeba to postel, co má tady ten kovář, je pěkná. Samozřejmě na spawnu je zakázaný lootění. Na to pozor, protože je spawn vlastní A-team. Já teďka se podpojím od serveru a ukážu vám zase obrazovky. Takhle. A podívám se na ten samotný Discord, HeresyCraft. Takže vidíte tady pár lidí, pár botů. Takže tady máte Discord, náš. Tady máte role. Největší role je majitel a lordstvo. Což je v podstatě, dalo by se říct jako král. Hlavní moderátor, který se stará o personál, když tady není majitel. Což je tady Zerix. Neboli... To znamená, že jste člověk, který lídá adminy. A podobně. Ale ne, to se koukat teď nebudu. Máme tady VIP chat, tady pouze pro VIPčka. Spam chat, který vlastně smažu. A team chat. Frakce, jak je rozhodný, to ještě nemám dodělaný. Potom pravidla, to jsou pravidla Discordu. A pravidla Minecraftu. Já proto je potřebujeme ty Minecraft. Tady máte potom report. Tady máte potom report, kde napíšete hráče, koho vás napadl. Nápady. Co o tobě, to je taková volovinka. Potom bot komandy, to je na muziku. Self promo, to jsou reklamy, ale musíte si o ně zažádat. Hry jsou dobroty, moje věci zvaření, umělecké výtvory. Tak to přejmenuju rovnou, to jsem chtěl udělat včera. Na váha, to jde. Tak, nová videa, pocket roomky, Minecraft roomky, těch bude víc, nábor, pohovor, porady, je tady to spoustu. Takže já děkuju, že jste sledovali dnešní video a my se uvidíme u další produkce. Čau.